Ten kurz je o názorech muže, který sice zemřel před mnoha lety, ale on objevil anatomii dnešní společnosti. Do hloubky, kterou nikdo nepřekonal. A tak, jak z jedné strany byl vyhnán dveřmi, tak dneska se vrací oknem a znát ho se vyplatí i lidem, kteří nezdílí jeho politický cíl, to znamená překonat kapitalismus. Protože on velmi dobře porozuměl tomu, co se děje pod povrchem kapitalismu. A to je to, co já se snažím v tom kurzu ukázat co možná nejvíc. Nasvítit jeho myšlenkami velké rozpory dnešní doby, tu civilizační krizi, prostě, ve které jsme. A myslím si, že tohle je třeba rozvíjet dál, určitě v tom budu pokračovat.